Ahoj, dámy a pánové, vítám vás v březnu roku 1968, vítám vás u další epizody ze hry Soviet Republic. Budeme pokračovat ve výstavbě mého zatím miniregionu, ukázce nějakých základních věcí, mechanismů této hry a tak dále. Já zároveň plním tři výzvy. Vyzval jsem fanoušky nebo dal jsem tu možnost fanouškům, aby do komentářů psali nějaké výzvy, nějaké jakoby questy, které mám splnit nebo o které se mám pokusit. Aktuálně plním tři, ty mám rozpracované, za chvilku řeknu které. A jednu další výzvu bych v dnešním díle splnil, ta je teď aktuálně nejnovější. Samozřejmě stále máte možnost psát do komentářů nějakou výzvu, nějakou challenge na tuto moji sérii. Na druhou stranu je třeba, aby šlo o nějakou reálnou, respektive reálnou splnitelnou, také spíš splnitelnou, reálně splnitelnou výzvu, aby to nebylo něco typu pořiď si do konce roku 68 10 000 sklápěček nebo něco podobného. Každopádně, než představím, co se zase událo, protože jsem zase tradičně přeskočil zimu, tak jenom řeknu, jaké ty výzvy tedy plním, jaké výzvy mám rozehrané. První výzva je do konce května 68, protože jí hraje od 1. června 67, si nevzít ani jednu půjčku. To je první výzva, kterou aktuálně plním. Další výzva ve stejném časovém harmonogramu nebo časovém limitu pořídit elektrárnu a začít vyrábět vlastní elektrickou energii. Třetí výzva, ta je v roce 68, od 1. ledna do posledního prosince roku 68, vyrobit 750 tun oceli. To jsou tři výzvy, které jsem již představoval v minulé epizodě, říkal jsem i jména fanoušků, kteří tyto výzvy vymysleli. No a potom jsem dostal ještě jednu aktuální výzvu od fanouška jménem Quilander, doufám, že to teda vyslovuju správně, pokud ne, tak se omlouvám. A to byla výzva splatit ke konci roku 100 000 rublů z úvěru, z hypotéky. Protože v době komentáře jsem měl už nějaký leden roku 68, tak jsem řekl, že tuhle tu výzvu splním, ale splním ji před kamerou, takže ji splním teď v tom březnu, splníme ji v tomto díle. Takže tohle jsou aktuálně tři výzvy, které plním. Když mluvím o půjčkách, vidíte, že jedna půjčka, měl jsem čtyři, jednu už jsem splatil. Za měsíc splatím tady tenhle ten velký úvěr, kde vidíte, že prostě měsíčně skoro 40 tisíc. No a pak už tu budu mít jenom dvě menší hypotéky, dva menší úvěry a už bych to měl finančně poměrně snadno ustát. Každopádně, když pustíme hru, tak co se nám tady kde odehrává? Tady v této oblasti se aktuálně odehrává, já tady jenom vymažu tady, aby jezdili až nahoru do uhelné jámy. Tak v této oblasti se aktuálně nachází výroba oceli a hlavně buduji kolem, co mi jen síly stačí. Takže mám tu tři továrny právě na výrobu oceli, aktuálně dvě továrny na výrobu uhlí, tady jednu na výrobu železa, tady už další na výrobu železa. Vidíte, že už jsem zprovoznil a to znamená, že tohle já mohu rychle přeposlat třeba sem a tohle to mohu odstranit. Tak a ty budeš jezdit, dejme tomu, tak a hned řeknu, co dělám. Tak, tady uhelná, tady k naloží železo a tady bude vykládat železo. Tak, tady vyloží železo a tady taky vyloží železo. Tak, já jsem vlastně tady dodělal dopravník z tohoto železného, nebo železno-rudského, jak to přesně vyslovit, dolu.
Takže to znamená, že železnou rudu už mám tady ve skladě. Z tohoto skladu zase dál dopravníkama jedna výroba, tady druhá továrna. Tady mi chybí pár lidí, abych ji dokončil. Protože do těch továren potřebuji uhlí a potřebuji železo. A vidíte, že aktuálně problém s železem, ale už tady jede. Potřebuji uhlí, potřebuji železo, tak já jsem se rozhodl to tu ještě trošičku zamotat. Problém je, že tyhle továrny mají jenom jeden dopravníkový vstup. Já teda nevím, to se přiznám, že nevím a neskoušel jsem, jestli by šlo na jeden dopravníkový vstup zapojit, jo, do té věže prostě pouštět z jedné strany uhlí, z druhé strany železo. A hlavně, co by to dělalo ve chvíli, kdyby třeba ta továrna potřebovala obojí, nevím, to jsem neskoušel. Každopádně můj cíl je, tady stavím další sklad sypkých materiálů. Do tohoto skladu já budu navážet uhlí, protože teď ty auta jezdí a vidíte, že tu vzniká potom poměrně zácpa, když se tu do toho motají ještě auta, které vozí materiály na stavbu tady těch dopravníků. Do toho autobusy, takže tu vznikají poměrně složitý dopravní situace. Tak já jsem se rozhodl opravdu postavit sklad uhlí. Uhlí potom navážet tady přes výsypku, uhlí navážet vlastně do toho skladu a z toho skladu dopravníkama uhlí posílat do těch továren. No a železo, každá továrna potom bude mít přiřazenou vlastně svoji továrnu na železo, tady je jedna, druhá, a zatím mám tady třetí, ale ještě bych chtěl tady vytáhnout vlastně z dopravníků a tady udělat potom ještě třetí. A tam bude jezdit jedna sklápička třeba, která bude převážet jenom železo. Tím tady celkově ta doprava, té dopravy se ulehčí. Jo, a nebudou tu vznikat potom situace. Jo, ale jak říkám, teď tady hlavně naváží, že jo, materiál třeba na ty dopravníky a tak dále, protože tady vidíte, že budou další dopravníky. Takže tohle je aktuálně situace, která se odehrává zde. Tady k 700 tun železné nebo uhelné rudy. Jo, tady jedou de facto skoro naplno. Takže opravdu tohle by bylo v pohodě. Koukneme se, když už jsme tady, tak se koukneme 47 lidí na zastávce. Já tady možná ještě, možná bych tu rozšířil. Tak tohle vrátím, tam ještě ať vyloží dva lidi. Přemýšlím, že bych trošku rozšířil ještě autobusové linky. Tak, 58, ty začnou mizet. Teď až přijede autobus. Že bych možná, jak říkám, trošku ještě rozšířil autobusové linky. Abych tu neměl potom tolik čekajících zaměstnanců. Ono hlavně já potřebuji i semka. Tady mám železnou rudu a nevyrábím železo. Já potřebuji i semka přiřadit. Já možná potom to přiřazení zruším. Uvidím, zatím ho tam mám. Aby mi běhali lidi sem, ale asi ho potom zruším, protože stejně potřebuji, aby chodili z této zastávky do všech těch továren. No a tady je dalších 10 továren, jenom se kouknu, jestli někde nemám ubráno, jestli všude maximálně těch 10, jo. A tady je 35 dokonce. Takže aktuálně tady potřebuju, to je 30, 40 a 105, 145 lidí. Jo, 145 lidí, abych měl prostě fabriky plný. Takže říkám, tohle to teď necháme tady trošku žít vlastním životem. Tady se jenom kouknu, co všechno stavíme, zkouknu se pro jistotu, jestli mám všechny tyhle ty věci přiřazené. Tak, tady tohle to není přiřazený. A tady všechny tyhle ty dopravníky taky ještě přiřadíme. Tak a necháme to tu chvilku fungovat. Zároveň, aby trošku naváželi materiál, tak já je nechám navést materiál na všechny tyhle ubytovny. Tady už jsem postavil 3 ubytovny, 58 lidí v tomhle, 82 pracovníků v těchhle. Jinak viděli jsme pracovní vlak, ten tu stále kutá tunel na hranice. Mi se povedlo spojit na hranice silnici, zatím teda jenom Štěrkovou. Takže v případě nouze, kdyby mi začaly docházet dolary, tak můžu začít vyvážet cokoliv, třeba uhlí, ocel případně a tak dále. Tak, tohle bychom měli.
Když jsme tady, tak se rovnou koukneme, jak jsme na tom s lidma. Tak jo, dobrý, to jsou jednotky, jo, tady 4, 2, 1, to je v pohodě. Štěstí, 66%, tady v tom baráku se něco děje. Tady taky. A je tady se něco. Aha, oni jsou bez elektřiny. Jo, vidíte, že i prostě tohle staty mají elektřinu. Taky ne, ale protože mají 90%. A škola je taky teda bez elektřiny, ta má elektřinu, to ji bere odkuď. Jo, ta už ji bere tamhle zprava zase, aha. A, takže jsme bez elektřiny, co s tím? Tak bych tady někde postavil teda rozvodnu. Asi jo, ne. Asi tady postavíme rozvodnu. Elektřinu nebo elektrický budovy zatím stavím, to jsou jediný budovy, které aktuálně stavím za peníze. Protože nemám stejně na materiál na to, abych je postavil jakoby zadarmo v uvozovkách. A hlavně nemůžu čekat. A tohle tady by to bylo jedno. Nějak takový fígl, už jste možná u mě viděli. Udělám takhle silnici. Jenom prostě tu obyčejnou polní cestu a natáhnu tam. Jo, a vidíte, že potom tak úhel odbočky je příliš ostrý. Jo, a vidíte, že potom prostě dávám ty stožáry po poměrně jakoby dlouhých vzdálenostech, tak jestli dám jeden sem nebo stejně tam budou dva, tak to udělám takhle. Jo, a tu cestu potom zase následně smažu, protože už ji tam nepotřebuju. Tak, takže to zapneme. Paráda. Super, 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 takže pak zkontrolujeme, jestli to tady roste. Tak jo, takže stavební firma prázdná, ale žádná ocel, ale ono je docela dost tady na těch skladech. Ono, tenhle sen veze 4 tuny. Kolik jsme vyrobili? Máme vlastně březen, takže máme za sebou 2 měsíce. Tento rok výroba 92 tisíc. No, krát 6, 540. No, musím zrychlit. Musím tu výrobu zefektivnit, jestli chci splnit 750 tun za rok. Jinak, když se koukneme na nějakou ekonomiku, tak minulý rok 485 tisíc v plusu. Milion, 1,3 milionu za vývoz, 19 tisíc tun, nebo kusů. Teď jsme na 5. Přesunu se dál. Tady si myslím, že je všechno v pohodě, tady není jako co třeba komentovat. Štěrk už se srovnal, tam v zimě jsem na tom byl hodně špatně se štěrkem. Tak, tenhle ten, jo, ten navážel štěrk na všechny tyhle ty stavby, takže všude by teď měl být štěrk, paráda. Tak já mu přiřadím teď asfaltovnu. Super, a teď by měl začít navážet ve chvíli, kdy v asfaltovně budou lidé, což jsou, tak by měl začít navážet tady na ty stavby, na tyhle stavby asfalt. Tak hoříme, kde hoří? Sklad sypkých materiálů. Jo, ale tam jsou hasiči hned naproti, takže to bude úplně v pohodě. Tak, tady k dřevo, to je v pohodě, tam teplárna, paráda, výroba cihel, výroba desek, který mám dokonce jako sklad už poměrně plnej, má nějaký 3000 tun. Jinak tady k 80 tun oceli je už má ocel, má vyrobená ocel, kterou jsem navozil do tohoto skladu. Já ji nejspíš začnu tímhle s tím, tak, kam jedeš? Do skladu panelu nejezdit a ty jedeš sem a tady chci, aby si naložil to a ocel a tady potom vás ocel vyložil. Jo, začnu ocel navážet vlastně sem, trošku zvýším, tak co ty, to tu nakupuju, takhle a zbytek tam vlastně budu dovážet, takže v tu chvíli bych teoreticky ocel už nemusel na stavbu kolejí nakupovat. Tak, tady to zatím zase můžeme se podívat, zhodnotit, tak nezaměstnaný, no, jo, tak to jsou prostě, jo, to jsou jednotky, jsou 2, 3, tady 5,
dva nemohli do školy, jeden školky v pohodě. Jo, tohle je úplně jakoby bez problémů. Tak, alkohol 150 tun. Tady se vyrábí, tady taky něco ještě vyrábím. No a další taková moje velká akce nebo velká mise teď je tady k tohle. Já jsem nestih, než začnou osívat, tak jsem nestih tady postavit tyhle ty silnice. Takže já ty stavby zase zbourám. Budu pokračovat v období, než začne sklizeň, protože teď potřebuji, aby mi tam vyjeli traktory na pole. A já si myslím, že se mi sem dvě silnice vedle sebe nevejdou. Můžu zkusit, nebo zkusím také natáhnout tuhle tu těsně kolem toho pole. No, tam asi jo, ale tady už dvě neudělám. Takže to tady také jenom spojíme. Tak, takže tady musíme připojit pole. A tady zkusím teda, jestli se mi povede natáhnout. Jo, takže tady aspoň tenhle ten kousek můžu. A já mám furt tady to, no tak nevadí, tak jsem teď postavil rychle. Rychle cestu. Tak. Takže tohle to máme. Tady ještě tohle to pole, semka se nedostanou ještě na tohle pole. Tady to, taky tady smažu tu stavbu. Nestihl jsem to přes zimu postavit, škoda. Tak, tady ještě umažeme tyhle ty zbytky, tak. Jinak, vyměnil jsem stroje v jezere, hned ukážu. Za prvý, dostavil jsem tady stodoly, to znamená, že tady v té stodole jsou tři tyhle ty pásové traktory a mají na starosti vlastně jenom tyhle ty tři pole. Tady jsem dostavil další stodolu, tady mám další stodolu, kam budu potom přesouvat vlastně kombajny a traktory z této budovy. Každopádně já teď prodám tady tyhle ty pomalý traktory, nebo ne všechny, tak třeba také čtyři, zatím to stačí. A prodám třeba dva kombajny. Tak a nakoupím sem tedy stroje na setí tady k tenhle ten. Šest těchhle z těch traktorů koupím. Jo, a zase se celá práce tím výrazně zrychlí. Každopádně já potřebuji taky, když už jsme u toho stavění, tak já potřebuji tady dostavit tuhle tu vykládací. Tak. Takže tam potřebuji nějaké pracovníky. A nějaké stroje. Takže já si také označím tohle sto, ještě třeba tohle sto. Jsou moje stavební firmy. A přesunu se sem. Takže tady k tahle sta, která vozí jenom pracovníky. Tu přepnu sem. Tady k tahle sta, ta by mohla někde stavět silnici. Tak, tady k tyhle sty, ty tam to mají plno. A tahle ta nedokončená cesta, to je asi tahle ta. A taky tady, pojďte, tenhle ten úsek taky potřebuju. To je ještě nějaká nedokončená cesta, tady třeba tohle. To tam můžu přihodit i těmhle. Takhle. Tak. Super, věřím, že to stihnu postavit. Potom taky musím nakoupit ještě nějaký stroje semka. A do budoucna to tu plánu trošku ještě jako asi předělat tady celý ten areál JZD. To hlavně z toho důvodu, abych sem dostal ještě třeba jedno velký silo, ideálně zase propojený, kam má vývody tady k to. A tady takhle, ale semka já už asi druhý silo nedostanu, takže přemýšlím, že bych ho potom třeba dal semka nějak. Jo, zase z vykládací nebo jakoby nákladní stanici. Takže to, jo, že bych tady uboural třeba jedno to pole a postavil ho někde jinde. Každopádně, jak říkám, tady si to teď bude žít svým životem. Pro mě je důležitý hlavně co nejdřív postavit tuhle tu cestu. To znamená, co nejdřív tam navést asfalt.
A já to asi stejně udělám tak, že tady ten závod. Tak, ty jsou všechny venku, ty sklápěčky, takže ty makají, takže to nechám. Tam hlavně tenhle ten by pak měl jet prostě na tu, vyrazit na tu cestu, snad vyrazí s finisherem. A asfalt, tady mám lidi, takže asfalt by taky neměl být problém tam, tam navést, sklápěčky jsou tu taky. Tak jo, takže já se teď zase pro změnu vrátím sem, podívám se, tady se mi množí auta na, v areálu. Tak, proč stojí tenhle dopravník? Ocel, aha. Proč stojí tahle stavba? Tam nejsou lidi. Takže zrušíme tuhle stůl, tím pádem by mohli navést semka nějaké lidi. Tahle stavba stojí proč? Tam není ocel, nejsou lidé. Cesta se staví, 23 lidí, to je i zbytečný, ale nevadí, aspoň zase dostaví nějaký kus cesty. Tak, takže já teď potřebuji tedy navést nějaké lidi nebo materiál a stroje na tuhle stavbu. Takže věřím, že tam už se tam rozjíždí. Předpokládám, že tenhle ten tady nabere nějaké lidi a pojede. Stále 19 čekajících pracovníků, kteří se asi jen tak někam aktuálně nedostanou. 32 už, jo, a to ten první už má. No, já asi budu muset koupit a přikoupím ještě jeden autobus. Koupíme který? 82 cestujících? Tenhle ten velký. Asi jo, já ho koupím. 9 000 sice, ale mě pomůže. Bude jezdit sem. Odsud by mohl jet sem. Pak pojede sem. Tak to tu bude objíždět, ať opravdu co nejméně lidí mi stojí na zastávce a co nejvíce lidí tady maká. Takže tady jedou dva jeřáby, nevím, jestli oba dva jedou teda na tu jednu a tu samou stavbu. Ne, tenhle si nejde na jinou. Tak, ten jde sem. Tady bude chybět ocel. Tak, tady už jsou lidi, teď sem přijede jeřáb, super, takže stavba začne. To bude za chvilku dokončený. Opravdu potom, když máte těch staveb víc, tak je dobrý si to třeba takhle jakoby trošku pohlídat. To je třeba i důvod, proč já úplně nepoužívám automatické přiřazování staveb. Protože můžu snadno si to takhle jakoby přeposílat ty zaměstnance nebo i ty stavby. Jo, a teď víceméně začnu vyrábět tady a v tu chvíli mám další fabriku na výrobu železa. Takže a hlavně další místo, kam mohou chodit zaměstnanci. Já nevím, jestli se mi tady povede třeba natáhnout chodník pod tím nějak. Určitě se mi povede natáhnout chodník takhle. A to by stejně asi mohlo stačit. Otázka je, jestli z téhle zastávky tam dojdou do té fabriky. Nedojdou. Protože tam není ten chodník. Takže to znamená, že tady dáme stavbu toho chodníku. Tak, tady se tedy staví tohle, ale tam mi bude chybět ocel. Mám tady už nějakou ocel? Nemám. Tak tam pošlu. Ten má naložíno kolik? Ten má 10 tun naložených, tak jeď do skladu s tím, chlapče. Jeď s tím do skladu. Tak, rovnou tam vylož, ať to můžu navést na stavby. Tady je všechno, chybí beton, tady chybí beton. Aktuálně ale potřebuju tu ocel, ale ve chvíli, kdy on to sem naveze, tak by mohli tu ocel zase navést na zbylé stavby. Tady máme dalších 8 tun, 2 tuny, takže super. Tak někde hoří. Už zas. Staré sídliště číslo popisné 2. To je tady tenhle ten barák uprostřed, ale to by zase neměl být problém, už tam jedou hasiči tady odsud. Tak, já se ještě kouknu, jak to vypadá tedy tady s tou stavbou té silnice. Jestli se tu něco hlo.
A moc se tu toho nehlo teda. Tady čekám na asfalt. Nevím, jestli tam někdo ten asfalt veze. Koukám, samý štěrk. Nebo samý štěrk, ten veze štěrk a tady dlouho, dlouho nic. Se štěrk. Ten vypadá, že má vést asfalt. Jo, ten veze asfalt. Super. Takže tam doufám, že se to pohne. Tady vlastně navážím asfalt i semka do těchhle z těch budov. Abych měl na základy všechno navezený. Takže to je v pohodě. Já se tedy zpátky přemístím semka do svého ocelového areálu. Tak, tady máme ocel navezenou, takže to znamená, že je dostavený. Tak, další kus dopravníků je dostavěn. Tak, co tam máte teď na řadě dalšího? Já bych docela rád, abyste se podívali teď na ten chodník. Takže to uděláme takhle. A po chodníku tedy tam přiřadíme tenhle ten dopravník. Tady vykládací stanici. Tady sklad. Protože dokud nebudu mít sklad a takhle vlastně můžu všechny tyhle ty. Tady neexistuje spojení. Takže tam udělám takhle. Tenhle ten provizorní chodník. Tak, furt tam nebude existovat spojení. Aha. Uvidíme, když se mi nepovede tady k tohle to nějak propojit, aby tam mohli jet, tak to postavím za peníze, no, při nejhorším. Tak, jo, teď se tu stalo to, že jsem najeli všechny autobusy najednou. Ve chvíli, kdy tam není ani tolik lidí. Takže tam zase na to si budu muset trošičku začít dávat pozor, já ho teda tohle pošlu takhle rychle, teď jsem prázdnýho, abych tam udělal mezi nima trošku jakoby mezeru, jo. Když ono na druhou stranu prostě stejně, i přestože najeli všechny, tak tam furt dost lidí zůstává. Tak, super, takže tady je všechno, tady je všechno, tady dochází železo, a tenhle ten tam veze co, uhlí nebo železo. Tak, ty jeď tedy do semka budeš jezdit. Vyložit železo. A tam jeď teď. Jo, tady vidíte, tu teď stojí zbytečně stroje, prostě tenhle ten má železo. Tady železo není vlevý. Tady není železo. Takže tam je. Stojí tady zbytečně pak moc strojů a to je přesně to, proč chci vozit vlastně to uhlí semka do toho skladu a pokud možno ho dopravovat dopravníkama. No, ale uvidíme, jestli se mi to povede, tenhle ten plán. Já věřím teda, že ano, že se povede, protože úplně nevidím, co by tam bylo za problém, aby se to nepovedlo. Potom možná i železo by bylo dobrý také někam uskladnit, ale to zatím dělat nebudu. Tak, takže ti to se snaží nedokončený dopravník, to je který? To je tenhle ten? Jo, chodník už je postavený, takže se kouknu. Jestli už teď z té zastávky tam dojdou. Super. To znamená, že přiřadíme, aby chodili i sem. Takže to je další fabrika na výrobu železa. A já de facto tuhle tu můžu úplně vypnout. Můžu začít. Tak, tady k. Takže místo sem bude jezdit sem. A tohle to já odstraním odsud. Tohle to pak ještě přejmenuju, naložit železo. Jo, abych vlastně víceméně vypnul tuhle tu fabriku, aby semka do té fabriky teď nic nejezdilo. Vozidla směřující k této budově. Tak, takže ty taky. Budeš jezdit sem. Tam budeš nakládat železo. Tuhle tu budovu ti odstraním. No, důvod je vcelku jednoduchý, tady tu železnou rudu nakupuji. A to je zbytečný, když ji prostě mám skladem. 12 tun oceli, to je parádní injekce, která se mi opravdu hodí. Tak, takže tady staví tenhle ten dopravník, tam chybí 9 tun oceli, takže to jakmile tam navezou, tak to bude všechno zase v pohodě. Věřím, že jakmile to tu vyloží, tak hned se tady veme valník.
Tak ten uveze kolik? Ten uveze 12 tun, takže ten tam víceméně z toho skoro všechno hned zase odveze na tu stavbu, předpokládám. Super. Tak, tady už další sanitku koupit nemůžeme. Tady jsme na tom jak s uhlím. 224 tun uhlí ve skladu, to je dobrý. Tak, ten veze 6 tun součástek. Takže teda taky paráda, ty nakupují součástky teda. A na dopravníky jich je třeba fakt hodně. Takže ten nakládá 12 tun, dopravník 478. To je tenhle, ne? Dopravník 478, 9,6 tun. Takže super, tím dokončím vlastně zase další stavbu, další část tady toho dopravníku. Tak, super. Tady to všechno krásně běží, ocel opravdu jede ve velkým. Zajímalo by mě kolik, když se podíváme minulý měsíc, výroba minulý měsíc, tak za minulý měsíc ocel 30,38 tun a tento měsíc ocel 58. Jo, takže vidíte, že jsem, ještě není konec měsíce, takže dá se říct, že to zdvojnásobím. Že jsem to zdvojnásobil a i přesto tam mám občas ještě nějaké prostoje. Takže věřím, že to budu dostávat pravidelně přes těch 60 tun měsíčně. Každopádně, tady je asfalt a čekám na finisher asfaltový, tak doufám, že ho tam vezou někde chlápci. Tady jsou dva a nejedou, jo. Proč odsud nejedou na tu stavbu? Tak, zkusím tohle zrušit. Tady zruším tohle a tohle. Tak nevím, proč sem teď nejedou. A věřím, že pojedou, protože já opravdu... A tady ne, až sem. Je to daleko, to je pravda, ale já potřebuju tu asfaltku dodělat, abych mohl začít sem kapak navážet obilí, jinak bude malér, jo, já nebudu mít kam vozit obilí. Mám na to ještě, dejme tomu, nějaký dva, tři měsíce. Tak, tyhle ty za chvilku budou mít tohle to velký pole hotový, což je taky super zpráva. Jo, tady mám všechno připravené na to, aby jsem mohl dokončit tu asfaltku, tak nevím proč, nevím na co se čeká, proč tam nejedou s tím finishérem, co je zase kde špatně. Tak. Vylož vozy do korby. Vadí to, že je na korbě? A ono mu fakt vadilo to, že bylo na korbě a on si tam pak nemohl dát jiný. To je zajímavý. Jo, já ho měl vlastně tohle z toho auto přiřazený rovnou na tu korbu. To nevadí, hlavně je se to vyřešilo a doufám, že tam už tu asfaltku dostavěj. Tak, tady je to jak ocel, vozím svojí, takže super. Takže tu už tady taky přestávám nakupovat, veze nějakou ocel. Neveze, ten veze jenom 10 tun cihel. To nevadí, to se taky hodí cihly. Tak, a tady máme kolik? Bylo 80, furt je 80 tun. On tam žádnou ocel teda nenakládá. Tady máš naložit ocel. Naložit ocel a cihly. Tak jo, takže to tam necháme, zase se přesuneme na chvilku sem. Takže tenhle dopravník je hotovej. Tak, co budujou teď? Teď budujou tohle, to je co? Jo, to je tady, tahle stavěš. Super. Já si teď jenom říkám, že tady už je všechno hotový. Že bych tady možná uboural kus téhle cesty. Nebo tady možná napojil, no spíš tady, aby to šlo ze skladu. Takže já tu udělám to, že tady zbourám takhle tu silnici, kterou tam teď nepotřebuju. A tady bych udělal motorovou stanici, takhle třeba přes silnici a já ji dokážu napojit tamhle na to dolu. Tamhle na to se nechytne.
se nechytne tamhle k tý. Proč se nechytnou? Chytne. Takže já bych sem... Tohle to nechci. Já sem chci tu, pod kterou můžou jezdit auta. Takže asi tuhle tu sem dám. To asi bude stačit. Takže tu bych udělal, umístil nějak takhle třeba. Teď otázkou je, jestli dokážu tady natáhnout dopravník na tohle. Dokážu, super. Tak a chci právě tady postavit ještě... Tak, tahle ta silnice je tu teď zbytečná. Tady to je taky trošku, takže tohle umažu, tohle taky umažu. Tady to potom propojím takhle, tohle to tady propojím nějak takhle. Ale to má čas. Ale hlavně tady postavím tedy ještě jednu fabriku na tu železnou, na železo. Tak a tu bych udělal ideálně, ideálně. A my tam mohli chodit lidi, i když to budu asi hodně daleko. Já přemýšlím, že potom i s ohledem na ty ostatní udělám tady, tady někde autobusovou zastávku ještě jednu. Tak, povede se mi to, jak se mi to tady povede otočit nějak rozumně. Tady když umažu tohle. Tak se mi to sem povede dát takhle. Tak, a ta cesta... se mi povede dát takhle. No a tady jsem říkal, že teda umístím autobusovou zastávku, nástupiště. A co bych umístil, jak se mi sem, vejde se mi sem nějak, tady mi vadí ten dopravník. Takže jedině takhle umístit tady tuhle tu. A odsud vytáhnout potom sjezd. Tak. Takže tohle to tady pokračuje, objevilo se tu další miliarda staveb. Takže to znamená, že co já potřebuju. No, tady ty silnice na sebe úplně nenavazují. Ale to nevadí, no. Že ta textura těch silnic na sebe úplně nenavazuje. Tak, takže to. Jo, ale zbytek zatím nemůžu, protože tam zatím nemám přístup. To nevadí, ale neovlivní to vlastně výrobu v těch dvou závodech. Aktuálně nemám železnou rudu. Nemám železnou rudu. Tady totiž nemáme pracovníky, aha. Takže já možná nechám jeden ten autobus, třeba tenhle ten. Tenhle se nejde kam. Tak, ale tenhle ten já nechám místo toho, aby jezdil tam, kam jede. Tak bude jezdit taky sem. Protože o železnou rudu já nemůžu jakoby přicházet. Ta furt musí jet. Tu furt musím prostě těžit, takže ten jeden bude jezdit odsud jenom nahoru. A bude vozit prostě lidi do těch dolů. Tak. Takže máme duben, takže když se podíváme, tedy za minulý měsíc jsem vyrobil, to je o celý kolik, dostal jsem se přes 67 tisíc. Super. Uvidíme, jestli to letos trumfnu, nebo ne. Chybí tentokrát uhlí. Uvidíme, jestli se mi to povede trumfnout. Možná taky budu muset použít ještě jedno vozidlo na vyvážení té oceli, protože se taky může stát, že budu mít za chvilku plný sklady. Tak, co nejdřív potřebuju tady prostě dostavět ten systém těch dopravníků na to uhlí. Myslím si, že tím se to zase výrazně urychlí, jo, protože tady prostě čekají na uhlí v těch továrnách. Což je potom opravdu, opravdu škoda. Tak, super, 25 pracovníků zase. Jede. Tak, tohle to se nestaví, proč? Tam chybí ocel, tu teď navést, takže ta už by měla být v pohodě. Tohle se nestaví, proč? Tam chybí taky ocel.
Ale to by taky mělo být v pohodě, protože ji také teď navezl. Jo, tady máme nějakých 12 tun. Já teda doufám, že tenhle ten teď neodveze. Ne. Protože vím, že nějaký kamion ji odváží vlastně do tohoto centrálního skladu stavebního materiálu. Koukneme se, jak jsme na tom teda tady s tou asfaltkou. Super, ta už vypadá nadějně. Tak, tam ještě teď jako musí navést válec, takže to zase ještě chvilku bude trvat. Každopádně ve chvíli, kdy bude hotová, tak já začínám hned stavět tuhle tu, tenhle ten areál. Tohle to zatím nestaví nikdo. Tak. No tak, nemůžu trefit auto. Jo, tam je problém v tom, že on tam až tak daleko ty lidi zase nedoveze. Tak, a vy stavíte co? Nic. Takže vy pojďte taky pomoct tady s výstavbou silnic. Ideálně tenhle ten kus potřebuji, aby někdo dodělal. Abych mohl tady připojit vlastně tuhle tu asfaltku z té druhé strany. Tak, zase nechám ještě chvilku, zatím mě to netrápí. Ono jídla mám dost. Jo, a při nejhorším prostě přijdu o nějaký tuny alkoholu, to je celý. Jo, když by mi došly mi plodiny. Tak, lidí potřebuju trošku víc, než tam mám. Takže já tady můžu povolit třeba 5 zaměstnanců, ať začnou stavět ty ubytovny. Tak, ten tady rube ten tunel. Takže ten veze dalších 6 pracovníků, tady je jeden, ale aspoň něco. Takže tady železná ruda je, tady železná ruda je taky. Ale mají plný sklady železa. Tam to pak taky budu muset trošku optimalizovat s tím železem, aby opravdu jezdili, nebo tam ideálně možná udělat tady naproti sklad na železo a zase prostě bez dopravníků, jenom to navážet do skladu a z toho skladu exportovat potom třeba přes dopravní kancelář, když by bylo třeba, když by někde začala docházet. To je taky možnost, jo, jak prostě zefektivnit tu výrobu té oceli, aby opravdu ta ocel, ta výroba jela pokud možno co nejčastěji. A tady pozor, tahle. Tam měť okamžitě naložit ocel, chlapče, tam je skoro 12 tun. Takže tam měť okamžitě pro ocel. Tak, tady chybí nějaká ocel, chybí tu i zaměstnanci. Takže já znova tady podívám, co aktuálně tady budujou, tohle. Takže tady já jim znova přidám, prostě aby začali semka vozit materiál stavební. 13 lidí na zastávce, tady 10 lidí, tady je teď 20, super, 20 a tenhle ten možná něco i veze dolů, jednoho odváží zase zpátky. Tak, tenhle ten nevím, proč furt jezdí nahoru, ty radši pojď vozit železo třeba odsuď sem, takže tohle to já smažu, tam vůbec nemusíš nahoru jezdit. Tak, takže tady naložit železo, vyložit. Jo, železa mám dost. Tak, super. Paráda, tohle se mi líbí, jak ta ocel přibývá. Tak, já mám poslední nějaký 2 měsíce, nebo 3 měsíce na to, abych taky něco udělal s tou elektrárnou, že jo? Já kouknu spíš, jestli potom mám nějaký mod, protože elektrárna, no, to už je jiný kalibr, třeba i na ocel a na ostatní, ale mi by stačila zatím jenom nějaká malá. Kouknu, jestli mám něco tady. Elektrárna. No, bitumen, palivo. Kouknu spíš ještě do workshopu na nějakou menší elektrárnu třeba. Tak.
Takže tam chybí co? Tam chybí zaměstnanci. A to už jedou, ne? Skladiště sypkýho materiálu. Ten taky na skladiště sypkýho materiálu. Tam je všechno. Tam jedou zbytečně, tam nejsou materiály, i přesto tam jedou. Já spíš potřebuji, aby jeli tedy na stavbu, kde naopak je všechen materiál, no a nevadí, oni už tam tu ocel tady navážejí. Tak, zase pár lidí mi teda jako chybí, 23, 45, nebo 54 spíš. Tak, ocel, super, paráda, takže sklad se rozjíždí. K tomu samozřejmě kromě toho skladu potřebuji i tady nějaký dopravníky. Dopravník 475, mám ho tam přiřazen, ten tam nemám přiřazený. Takže dopravník 475, tam potřebuji navést materiály. Tak, tady do těchhle z těch potřebuji jenom navést materiály, jakmile to bude všechen materiál. Tady teď čekám na beton. Tak to odstraním z té nabídky, protože nepotřebuji aktuálně, aby mi tam pak jezdili stroje, aby mi tam vozili lidi. Tak, tady ty cesty, takže můžeme pokračovat dál s tím, jak jsme tady vystavili, můžeme přiřadit i tohle sto. Tohle sto by tam všechno mělo být přiřazený. Takže paráda, tady to opravdu roste. Roste jak houby po dešti. Železná ruda přibývá, teď jak tam opravdu bylo těch 20 zaměstnanců, tak vidíte, že prostě tady krásně po dopravníku. Mám jí tady prostě už zase 120 tun. Uhelná ruda 700 tun. Tady já de facto skoro můžu i tady dát, ať vozí méně lidí, zatím mi to stačí. Potřebuji lidi hlavně do oceláren. Tak jo, já tedy splatím, tady se vůbec nevěnuju této oblasti, ale myslím si, že tady funguje všechno tak, jak má, štěrk přibývá, a asfalt, samozřejmě tam kupuju ten bitumen, takže ten ubývá. Semka navážím na ty základy, abych měl na základy všechno k dispozici. Jenom koukám, docela přicházím, nevím, třeba minulý měsíc, jenom 3000 uhlí. Uhlí já navážím kam? Semka, že jo, kupuju uhlí, tak tam já ho můžu, tam já bych ho mohl potom taky převážet právě z toho skladiště. Potom pak budu převážet a mohl bych ho přestat kupovat. Uvidím, nebo vlakem bych taky teoreticky potom mohl. Tak, tady se čeká na co? Se čeká na válec, tak doufám teda jako, že ten válec tady někde nedrandí po vlastní ose. Ne, super. Takže to mi hodně pomůže, když tady dodělám vlastně tenhle ten úsek, potom hned automaticky přejíždím na tenhle ten úsek, abych mohl postavit tu vykládací stanici. Abych mohl dokoupit taky nějaký vozy semka do tohoto distribučního centra, aby opravdu, protože loni jsem přišel o poměrně hodně obilí, které jsem nestihl z těch polí uklidit. Zatím mám čas ještě, než to všechno vyroste. Takže určitě je třeba tady s tím prostě pohnout, je třeba tady s tou stavbou těch silnic něco udělat. Tak jo, takže já jdu vrátit tedy splnit první challenge, takže si můžeme poznamenat, že první je splněna, a to bylo vrátit 100 000. Tak a teď jak se to vrací, aha. Jak to vracím? Jo, takhle. Tak, splatit. 100 000. No ne, 500 000. 100 000. Tak, splatit 100 000. Super. Takže jsem splnil první challenge. Vrátit nebo splatit 100 000. Takže jsem splatil tady z té jedné hypotéky 100 000. Mám 200 000 na kontě.
Takže já se s vámi rozloučím. Další díl bude pokračovat zanedlouho, dejme tomu někdy za koncem toho května, protože opravdu tam máme možnost splnit další dva úkoly, dvě výzvy, a to konkrétně nevzít si do konce června půjčku a další, tady jo, vidíte, přeplněno. To musím pak s tím uhlím opravdu něco dělat, tak tenhle ten nevím, proč jezdí sem. Tak jezdí pro uhlí sem, tohle to odstraníme a tady nakládej uhlí. Tak, takže jedna ohledně toho nevzít si půjčku, druhá ohledně toho mít elektrárnu. Takže jo, takže já se budu těšit zase na všechny rady, na veškerou zpětnou vazbu k této mé sérii. Věřím, že se série bude líbit, respektive tato epizoda. Už se mi to opravdu rozjíždí, už to vypadá hodně zajímavě. Opravdu teď se tady hodně soustředím na tuhle tu stavbu kolem té ocely. A i to je trošku ten důvod, proč já jsem vyzýval třeba na ty, k tomu, abyste mi napsali třeba nějakou výzvu, nějakou challenge. A to hlavně z toho důvodu, aby, jak bych to řekl, aby tam člověk měl nějaký, protože to, když to shrnu, mi v téhle té hře trošičku chybí, mě to teda chybí ve všech hrách, kde to není, nějaká výzva, prostě nějaký, plnit nějaký milníky, plnit nějaký úkoly, dodávat třeba určité množství, mít za to nějaký bonusy, do nějakého termínu někam dodat a tak dále. Takže proto určitě přijímám všechny takovéhle zajímavé questy, úlohy, znovu říkám, jakoby musí být splnitelný. Tady zrovna prostě mít 750 tun oceli za rok, vidíte, že mám 1,4 oceli tuny oceli denně, mám 3 fabriky a rok má 365 dní, to znamená, že já, když bych jel na 100%, tak splním, tak mám 1500, takže de facto musím vyrobit půlku z celkové mé kapacity. A to si myslím, že reálný je. I když samozřejmě všichni víte, že ta továrna málo kdy jede prostě na 100%. Jo, že opravdu jako těch 1,4 tuny opravdu udělám minimálně. A hlavně koukám, že už zase je třeba, abych tam poslal náklaďák, protože už tam zase mám prostě skoro 8 tun. Teď si jenom jako kouknu, jestli tam vůbec tu ocel nakládá. Takže tam opravdu jí mám tolik. Nabíhají další pracovníci, tak tady všechno. Tady nemáme lidi, jinak je tam taky všechno. Nevím, jestli třeba i na tu stavbu oni odsud doběhnou, ale asi ne, tady to. Tak super, vykládací stanice je hotová. Ale tam je zatím k ničemu, když nemám skladiště a nemám dopravníky. Ale další stavba splněná. Tak, super. Takže tady to všechno roste, tohle je který dopravník. To vypadá tady na ten. No, takže jo. Tak jo, takže se mějte pěkně. A já se budu těšit u dalšího pokračování z této série ze hry Soviet Republic. Naslyšenou. Tak zatím ahoj.